9. do 12. května se v Ústí nad Orlicí rozezněly struny mladých a talentovaných houslistů z 15 zemí. Hudební festival Kocianovo Ústí se letos konal po 7. a zároveň premiérově za mezinárodní účasti. Své umění si ve 4 soutěžních kategoriích 54. ročníku Kocianovy houslové soutěže poměřilo na 60 nadějí ve věku od 10 do 16 let. Máme přihlášky prakticky ze 3 kontinentů, z Evropy, z Asie a z Ameriky. Nás samozřejmě vždycky těší, že se už k nám pravidelně vrací účastníci z těch našich okolních středoevropských zemí, stejně tak jako některých západoevropských a východoevropských. Poprvé vlastně letos přivítáme účastníky z dalekých zemí, jako je Nový Zéland, Kuba a Spojené arabské emiráty. Prakticky dnes je 50% poroty zahraničních porotců a 50% tuzemských. První festivalový den zahájila v Roškotově divadle Komorní filharmonie Pardubice spolu s laureátkou loňského ročníku soutěže Evou Šefrovou. V žánrovém festivalu posluchači nově slyšeli projekt Vivaldiano 2012. Mezinárodní punc festivalu dodali tóny etnických nástrojů z daleké Bolívie a Peru. Chrám na Nebevzetí Panny Marie vytvořil jedinečné zázemí orchestrálnímu galakoncertu. S komorním orchestrem Virtuosi Pragenzes vystoupil americký houslista Stefan Shipps, flétnistka Žofie Vokálková, violončelista Petr Nouzovský a houslový virtuos a umělecký ředitel festivalu Jaroslav Svěcený. Kocianovo Ústí si myslím, že má jediný základní úkol, a to je stále připomínat odkaz skvělého houslisty, houslového virtuóza Jaroslava Kociana, protože v dnešní době je obrovské množství informací a tyhle skvělí lidé, kteří tady žili v minulém století, by úplně zapadli do propadliště dějin, a já si myslím, že Kocianovo Ústí zaplať pánbůh tím, že funguje, tak ten odkaz šíří ho nejenom na lokální, ale taky na mezinárodní, na celostátní úrovni, a já si jenom přeju, aby bylo dostatek osvícených lidí v budoucnu, aby bylo spoustu lidí, kteří mají rádi kulturu, kterých potřebují kulturu ke svému životu, protože jedině tak máme šanci toto skvělé jméno rozvíjet a taky dělat tím pádem taky čest a slávu Ústecko-Orlickému kraji a hlavně Ústí nad Orlicí jako takovému. Laureátem 54. ročníku Kocianovy houslové soutěže se stala Marta Herea z Ukrajiny. Nadějná houslistka a ústecko-orlická rodačka Hana Jasanská obsadila v první kategorii 3. místo. Vítězové a laureátka Kocianovy houslové soutěže ukončili letošní hudební festival společným koncertem v Roškotově divadle.